Welcome to new video. Pobědím to tak nastavu, vole. Dobrý. Mám to lepší. Podívej se na svůj stream, vole, jak se ti seká. Viděl jsi to? A to je datama. Jak datama? Můj stream, vole, běží úplně v pohodě normálně, vole. Takže na natáčku, to je tady telefon, že jo? Ty, vole, ty máš telefon, vole, úplně, vole, na hovno. Na hovno. To máš, vole. Ne? Jo? Ty vezmu kůl. Nevím, škole. My jsme počuli, že v podstatě nic není a to by blbě. No, mě blbě, je ty? Mě blbě? Není, vole. A sám ty vole. Jo, můžete ukázat to? Už nový sestřih. Co? Já se sestřih jsem viděl, nebo jí. Co? Sestřih máš, ale jsem ti udělal, ne? Jo, jo. Takže si páš normálně, tam bylo rozhodně, co ty. Hele, mě to jedno, říkaj si, co chceš, ale musíš mluvit 8 minut. Jo. To je, vole, bez tak, vole, tady ta kvalita, vole, to je, vole, píčo, no, je, to si stalo, nevadí, kdo jsme řekli? Včera byl jak, tady to vyjde teď hned, co to máš, máš lidi, bry, co jsi dělal včera, ty jsi upad, ty vole, ty jsi upad, ne, Ne. Takže podívejte na... Takhle, viděli včerejší stream, tak můžete napsat do komentu, který hodím. Člověk zavolal policii. Přijela nás policie. No, přijela. Dočetna teda byla nejsilný, krásná. Původně já se vůbec nemohl. Původně se to udělal líbat, a když viděl, jak z huby soply a z nosu ta hnůj, tak se s tomu policistka řekla, já bych se s ním dělal líbat. Fuj, a potom pak řekla, že ne. Kecáš, vole. Jo. Fakt. Tu přijel, ale chtěl podpis, a myslím, že ty byl totálu. Tak já bych se podepsal, vole, takhle. Vidíte, takhle nudle a huba ti tekla všechno, takže tam se jel, bude. Je vám něco, pane? Dobré, jsem ty vole, jdeš prděl, ne, vole. Je to na tým YouTube streamu. Jo. Tak, nicméně můžeme to docela opakovat tím, ale výhledově. To bylo záživný, vole, si myslím. A za rok? To zopakoval. Můžeme to, že bude nějaká píčovina. Jsme všem díky za přispění na užovku, užovka se opraví. Jo. Ty jsi teda říkáš, že to chčiju, ale jako když to do fanoušku, tak to dá. Jo. Jako? Já jsem myslel, že se to vychčiješ, a ty ho pokráš? No, to je musí, nemám rád. Tak, můžeme pozdravit ještě paní Heidi? Dobré. Prostě nemluv furt o Heidi. Pozdravit mi, no. Dám jí song, na ty. Když tam ti něco zaspívej, ale co je rozumnýho, vole. Můžu tady kouřit? Jo. Milá paní. Rozumnýho, vole. Tady to bude vycházet dneska. Milá, krásná paní. Tak. Do vás s vaším milým seznámil. Díky komu jste se vzali. Odpověď si paní Heidi, sama mama, ať si ještě stále máma. Odpověď si sama, díky komu jsi se zčupla s panem Olejníkem na jednom festivalovém dnu, kdy Aleš měl narozeniny. Kolik? A 30. Ty jsi to trpěl. A v karavanu vyvolený jste se líbali. Ale počkej, možná jsme to říkali na streamu, já nevím. Ale můži, ať to komu, díky komu jste se seznámili? Díky tobě. A ty jsi nebejt YouTube a nebejt Skupa Bayer. Tak se seznámili. Tak jsme ani na to. A doplnil spolu. Ne, doplnil. Já nebo ty? Ne, ona přijela autem. Ne, ona přijela autem. Jela, jo, ale museli ukázat cestu. Ty. Aha. Nicméně, to teď řeknu úplně na rovinu, když přijela, tak jsi řekl hned, že se ti líbí. Jo, a že chceš a byla vítězka. Jo, už z začátku. No, ale to nemůžem říkat, protože to je podvod. Ve finále vlastně jsi řekl, že chceš, aby byla vítězka. To je podvod. Ale v té době jsi byl ještě s paní Pavlínkou. No, ještě jo, no. Ještě rok asi. Ale už prostě si myslel na Heidi. Jo. Ale nějak to nechal době jenom s Pavlínkou. No, tak s Pavlínou. Tak řekni něco o Pavlínce. Nevíme, když už tady máme. Tak můžeš povídat ty, protože mě napadlo, že ty jsi mě psal, že je dobrá psychopatka. No, mě bavila na videích. Že jakoby, že je super. Ano. Jo?
To by jich nebavilo. Ale víš, Popovice. Pak se stalo, no jasně, Popovice byly, Vyčo, to se podívejte, tyhle, to bylo masakr, protože my samozřejmě jsme chytrý, tak jsme jí poslali, vlastně, jo, tam, kam my nemůžeme, protože když tam přijde prošatej, vole, blbec, tady, vole, tak, no, vole, tak samozřejmě se s tebou tě vyhodí, vole, že jo, samozřejmě, hned, vole, když tam přijdu já, tak tě vyhodí. A my jsme tam poslali, Pavlínku? Pavlínku. Ale byla sama ty píčo, než jich dělala. Když ona mi natáčí, jak jsem dělal ty píčo, a pak se najednou všechno, já nevím, obrátilo, ty vole. Nebo teď řekni ty, co si ty myslíš, řekni to normálně na rovinu, tady na to. Tady to je real, vole. Tady to je real, real moment. Bylo, když natáčí k vodě. Povídej. Já nevím, pak vy jste se furt nějaký měli svoji tejchtlé hádky. Povídej, no. Počkej, a teď jak to bylo, že pak ji budeš vyrazovat, pak ona, že ne, tohle tamhle, to bylo takové nahoru dolů, no. Prostě no čekám, no. Já nemyslím, jakoby, že má nějakou skýzu, prostě jeden čas byla superová, pak byla taková na hovno, byla zase jakože na hovno, pak tě celý furt mlátila, pak zase byla taky dobrá. Já ženský nemlátím, víš, takže ona mlátila mě, ale já i ne, vole, nejsem, no, docela dost, ale, a teď řekni něco, jsi teda zpátky? Poprvý Pavlínku zpátky? No. Ne. Nikdy. Nikdy v životě už ji neuvidím. Ona uvidí mě tady. Ale to taky přirobatka asi něco. Ty ona mě nějakou, jako nechci teď být zlej, ale myslím si, že by se měla jít někam. Ať to nedokázám volat, jestli volám. Nečí to volat. Myslím si, že to je místo. Jo? Dobrý. A teď řekni něco o Heidi, což mám zakázaný. Aby jsme mluvili o Heidi. Tak já myslím, Heidi, že bychom mohli uzavřít takovou dohodu, že zase si dáme střídavou péči na pana Aleše, Holedníka. A když přijedeš, tak buď to budeš s náma třeba na hoďku, nebo se půjčím, já ti zase zpátky vrátím. Ale nejlepší, aby si jel s náma. Já ti říkám pravdu, ono se mi nelíbí to, že ty si mě půjčíš třeba na hodinu a já jsem 4 hodiny v prdeli. To bude s náma. Co tady je, do píče? To nevím. To je, vole, hej, to je tisíc lidí, vole, na kola. Ty vole, to je myslíš, jak na jen streamu, ty vole. Ty jsi tady je? Ne, to ne, zase, ale, ne, nevím. Nejdu. Dobrá, tady jsou nějaký závody, No. Ty jo. Tak já si jdu pro kolo, na kole, jo. jo, na kole, jo. Ty vole, tam nechoď, ty vole. Co to je? Nevím, mý kolo více jede. Víš, to krám ještě nebo? No, už nejdu. Kolik tam mám? A ještě musíš vytrnět. Poslat nebudeš. Pár vteřinu. Už je to dobrý. Tak, dobře, takže... Ale jsem už za reklamu viděla miliony. To znamená, že... tady bych řekl závěr, že vlastně se vrací zpátky. Ale do Big Bayru. Jo, vracím. A se zvedavej teda, jestli nebudeš mít zaracha. Paní Hedy, nechte mě ho, když on je... Já udělám takovou show, vole, že jsi showman neviděl, vole. Chci jít dřevníky, bys někomu dřevníkem jo, asi dřeva vlastně. Dobrý, tady to bude vycházet dneska, takže se dívejte na Psychor Bayer. Paní Hedy, budeme kamoši. Hele, obočí má, ukaž, máš obočí. Jo, má. Hele, vypadá perfektně, ne? Ty vypadáš fakt pečkovně, kámo. Čum, jak vypadá? Vypadáš perfekt, čum. Hejdy, ne? Ty vole. Kořen, vole. Ty vole. Proti tomu, jak vypadá os? Vypadáš dobře. Takže máme back Aleše Holedníka. A vymýšlíme, to asi by... Ne, neříkej nic. No, necháme to. Neříkej to. Na zakoze. Takže se dívej. Ty víš, pozdrav. Jsem to vymyslel, ty vole. A to dělá ty vlastně. Je bingos. Už bych tam píšel lidi. Hele, necháme to bejt. Co? Ne, necháme to všechno být. Jo, to se domluvíme. Takže to show. Takže sleduj, vole.